네. Takže první Šrek, ještě jednou veliká příležitost. Další máme koho? Hobbit. Hobbit? Vezmeme to po pořadě. Tak, kdo jsi ty? Narnie. Veliká vedle něho stojí, kdo? Tak, vy jste spolu, ale i tak se můžeš představit. Vy jste rytíři. Jak si to řekneme každý. A poslední máme toho. Asterix a Obelix. Římský legionář. Velkánský poslední. Tak, už jste určitě napětí. Kdo to letos vyhrál nejmíň bodů v našem bodování? 19. Tato chatka by se měla stydět, protože má opravdu málo bodů. Má jenom 47 bodů, což je opravdu málo. Takže největší prasátka. Natáčení. Prosím, ať za náma přijde chatka číslo 9. Kdo to je? Ukažte chatka číslo 9, pojďte tady před nás. Holky, 47 bodů je opravdu málo. Tak a protože jste si celý týden, celý 14 dní neuklízeli, tak za odměnu zítra dopoledne uklízíte celý tábor do Saltýrku. Chatka číslo 9 zítra má úklid celého tábora. A tři nejlepší na třetím místě, zároveň na druhém místě, měli shodně bodů. Je Katka číslo 27 a 22. Pojďte, třetí, druhé místo. 27, 22. Pojďte si pro své dobroty. Já vám gratuluju. Budete učit všechny, jak se správně učit. Gratulace. Šikovní. Teď asi se přijel konflikt, ale tak krásně uklízat. A nejlepší úklid celého tábora. 104 bodů. 104 bodů. Pomalu rekord je pokoj číslo 41. Pokoj číslo 41. Krásný My jim za to zatleskáme pořádně. Velikánský potles pro pokoj číslo 41. Tak, na devátém krásném místě velikánský potlesk zaslouží ze 125 body pátý oddíl. Osmé místo, 154 bodů, první oddíl, na sedmém místě 179 bodů, je oddíl číslo 6. Šesté místo, tam se umístil devátý oddíl. Tak, pomalu jdeme do finále.
páté místo. Čtvrtý odbůh. 223 body. Čtvrté místo. Tak kdo? Třetí oddíl. Třetí místo má druhý oddíl. 315 bodů. Je to mezi osmičkou a sedmičkou. Kdo by chtěl, aby vyhrál sedmý oddíl? Velikánský potles teď. Kdo by chtěl, aby Ostara získal osmý oddíl? Tím pádem na druhém místě 341 bodů. První měl 353 bodů, takže o kousíček. Na druhém místě je sedmý oddíl. Tím pádem Oskara získává osmý oddíl. Přijďte tady za mnou. Oskara, můžete teďka pochovat, vyfotíte se s ním. Potom ho vrátíme, dáme ho do vitríny s vaším jménem, osmý oddíl. Hlavně, ať vám nespadne, ať se nesničí. Oskara, osmý oddíl! Otočte se tady na kamerunku. Ukažte Oskara do kamery. Kamera, ukažte, zvedněte ho nahoru z vlajku a můžete zakřičit ještě jednou svůj pokřik. Teď! Nemá žádné rádio, patří k nám Thanos, ale táhá nám za nos. Je to taky Thor, nepřináší nám mor, ale má kladivo jako hrom. Jeden si říká Groot, ale nemá žádný kruž. Všechny filmy vyhrajeme, do posledního přijedeme, Silvinka je nejlepší, vyhrajeme na to s tím! Paráda, perfektní. Osmička nám rovnou odchází. Kde? Osmička odchází za mnou do jídelny. Do jídelny.